Zdravím vás lidi u dalšího videa, tentokrát se podíváme na moji výstroj ve vzoru 95 na zbraně, vesty, uniformu a různé doplňky, které prostě používám. Pokud se ptáte, co je tady ta obludná věc na okně, tak je to deka, jelikož jsem hledal nějaké místo, kde by bylo nejlepší tohleto video stočit, kde by bylo takový ideální prostor na to a takovýhle věci, nechtěl jsem to teda točit u sebe, tak jsem si vybral sestřin pokoj. Ale bohužel nad tímhle místem bylo zrovna okno, přes které nehorázně moc svítilo slunko a ve finále by na tom videu nebylo nic vidět. Tak jsem to vyřešil takhle, že jsem to zakryl dekou. No nic, takže se podíváme teda na výstroj. Já bych teda začal od zbraní. Mám tady tři zbraně. Tady vidíte CZ805 Bren A1 v černé barvě. Jediný doplněk, který na něm můžete vidět, je vlastně tady ten výsuvnej, ten grip s výsuvnou dvojnožkou, o kterém jsem vám už říkal v jednom videu. Zbraň má výsuvnou pažbu. No, šlo to trochu hůř, ale jak vidíte, zbraň má výsuvnou pažbu. Nevím, co s tím teda je, že mi to jde tak stuha. Pažba je také sklopná a pokud chcete, můžete ji i jednoduše sundat. Tak. To by bylo teda k jedné zbraní asi všechno. Zbraně teda od firmy ASG. Další zbraň, kterou tady mám, je tahleta odstřelovací puška, o které jsem vám taky už říkal v jednom videu. Nevím, jestli jsem vám říkal, co je vlastně vyměněné. Ve zbraní jsou kompletně vyměněny skoro všechny díly až na hlaveň a papkomoru. Zde se můžete na ní podívat. Takhle. Pružinu používám M180. Optika má přiblížení až 9x a můžete si ji podsvítit, což já teda nevyužívám. Jelikož je to dle mého názoru přes den zbytečný a v noci jsem s tím ještě nehrál. Ale jinak střílí celkem dobře přesně. Jakmile vyměním hop-up komoru a hlaveň, tak bych měl docílit ještě přesnější střelby, ale to nechám na jindy. Poslední zbraň, kterou tady mám, je tahleta pistole CZSP01 Shadow. Je to plynová pistole, také od firmy ASG. Říkal jsem o ní taky nějaké podrobnosti v tom jednom videu a nevím, co bych k ní teda řekl. Pouzdro na pistoli je od firmy ASTEX, je to teda stehní pouzdro na pistoli, jak můžete vidět. Tady tímhletím si to zachytíte za opasek a tímhletím páskem kolem nohy. Poté si ten pásek stáhnete, abyste to měli přesně na svoji nohu, aby vám to nelítalo. A nevím, co bych k tomu teda řekl. Další věc, na kterou se podíváme, je hlava. Na hlavě nosím momentálně tenhle ten klobouček ve vzoru 95. Je to klasický klobouček, nevím, co bych k tomu řekl. A pod ním mívám tuhletu kuklu. Je to letní kukla, také ve vzoru 95 mám i zimní, která je čistě jen zelená, ale tu nepoužívám. Nevím, jak bych vám tohleto ukázal, tu kuklu. No prostě kukla, však znáte to. Dál se dostáváme k výstroji pro vlastně útočnou pušku, když používám Bren, a pro výstroj pro odstřelovače. Takže začneme asi tou výstroji pro odstřelovače. Jak můžete vidět, je to taktický opasek a tahle ta zádová část s mole vazbou, která má mole vazbu i vlastně zde nevím, jak to popsal lépe. Je to teda složený ze dvou dílů, jak už jsem říkal, ten opasek a tahle ta část. Opasek je také vzor 95 stejně jak tady tohleto, akorát mole vazba je klasický v olivě. Opasek se zapíná na trojzubec, nalezneme zde dvě sumky na zásobníky do pušky. A dvě sumky na zásobníky do pistole. Ve víc zadnější části nalezneme takovouhle univerzální kapsu, třeba na kuličky nebo nějaký harampádi a všelijaký věci, které se vám můžou hodit. Na záda si zatím předělávám batůžek, který můžete vidět zde na této listě, a občas předělávám i sumku na vysílačku. To by bylo asi k tomuhle tak všechno. Další věc, kterou tu máme, je teda vesta, která je už trošku obsáhlejší, mám ji něco lehce přes rok. Vepředu nalezneme čtyři samosvorné sumky na zásobníky. Samosvorné sumky vlastně fungují tak, že nejsou zjištěni žádnou gumou, trojzubcem, suchým zipem nebo jiným jištěním. Je to takhle propletený
touhletou gumou a stažený, tím pádem vlastně vám nic nebrání tomu, abyste zásobníkovi vyndali a dali zpátky do sumky. Z toho důvodu také nepoužívám odhazovák. Zásobníky vám ze sumky nemůžou vypadnout, teda pokud se vám nestane, co už se mi několikrát stalo, že se mi ta guma vlastně rozvázala, tím pádem se sumka povolila a už to nefungovalo tak, jak má, ale to stačí zase jenom vzít, stáhnout a udát uzel. To je vše. Tady nalezneme velitelský panel, kterým je vlastně panel se suchým zipem, kterým on se přijímají vlastně a v tom velitelském panelu, já v tom teda momentálně zatím mám jenom tušku, měl jsem v tom i nějaký různý jiný věci a mapu jsem zde nosil, jak můžete vidět, a ještě když to mám na sobě, tak v tom nosím mobil. Mám ho tím pádem ideálně po ruce a kdykoliv si ho můžu vzít. Vesta se rozepíná těmhle dvoma trojzubcema na boku. Tak. V zadní části se nachází tenhle ten batoh, o kterým se vám už říkal, že si ho občas předělám, nosím nějaký třeba pití, jídlo a takové věci a předělávám si to na tu odstřelovačskou soupravu, když to tak řeknu, a další věc, kterou zde nalezneme, je sumka na vysílačku, ve které mám vysílačku Baofeng, takhle, k které je připojený tenhle ten kabel, který vede takhle kolem celé vesty až do tohohle spínače, do kterého se vlastně dá zapojit headset, a to je asi vlastně všechno. Poslední věc, kterou zde máme, jsou tyhle ty boty. Jsou to vlastně vycházkové boty, také ve vzoru 95. Jejich výhodou je, že jsou oproti obyčejným kanadám daleko pohodlnější a lehčí, ale jejich nevýhodou je třeba, že nejsou voděodolné. Na mě můžete vidět uniformu ve vzoru 95, kalhoty, blůzu, žádný nic, co byste asi neznali. Na každém rukávu můžete vidět panel se suchým zipem, na tomhle mám teda českou vlaječku a nápis Czech Republic, vlastně Česká republika, a poslední dobou tuhle výstroj moc zrovna nepoužívám, jelikož většinou hraju třeba v německé druhoválečné výstroje i třeba na moderních airsoftových akcích, a nebo si teďka skládám českou uniformu vzor 85, která se vlastně používala před tímhletím vzorem, na kterou bych třeba točil video někdy později, stejně jako na německou výstroj. To by bylo tedy z tohohle videa asi všechno, lidi. Já se s vámi loučím, uvidíme se zase někdy. Takže zatím čau.